ale musím. Ale mě to střelilo, to je hlavní. Kaj jde tady. Zdáš mi to tady, bys mi nepůjde, to mi nás. Ale je to dobrá, tak je to... Ne, tak tohle rozbí. Pak tam jsou ale trojuhelníky. Nejsou tady honeycombe, nejsou. Aby to vzal přes to. Je to volný. Je to dál, dál do středu zase. Já by to šel přes, přes... Okej, okay, pojď sem dolů a nekecej něco první. Čum. Jsem to přes ty dveře, ale nebo přes. Tady, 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 okej. Za okay. Našu baseku je nějaký plet. A tak tam jsou dvě zdi, že jo? Neboj, honeycombe budou dál, brášku. No, to nasrýmo. Jdeš piču. Piču zvolá stream na stream snice playscape. Nebuď nervní na tom streamu. Je to mají z hubbloku, nebo? Stejně tady nic neříkáš. Je to z hubbloku, nebo na ní? Přesto mi kladil. Je to hub. Na ní. Tady je jeden. No, co myslíš? Není to hublokovaný, není. No a to střílej, vole, pořád do středu. Pořád je. Píči z pojebané. Jo, ale je to z hubloku, brácho, dokonce ze čtyř. Jo, je vpravo, je vpravo. Je vpravo. Mm, nebo tyhle ty takhle. Tady to a sem sečli hodím. Já s tou píčovinou, tou metalovou. Já, nebo, to je jedno. Počkej, já to zmu takhle, já to zmu takhle. Ty vole. Ko do toho rohu, tam jsem. Bacha, to je to něco, no. Tak bouchni už. Mi to bouchne. Nebo boucha teďka rakety, Trzo. Musím, aby to bouchlo. Otevídaj někde dveře zase vpravo. Tady běhá, tady mi patře, běžo. Já jsem spadl dolů, já jsem kokot. Kukone, prosím, ještě jednou. Je dead? Není. Pojď, pojď. Pozor, pozor, je tam ta sečle. Je tam pořád ta sečle. Teda pořád nechce bouchnout, konečně. Anze, čau. Další dveře, jdu dál. Ležím, pikapíčku, ležím tam na schodu. Má dobro, další rakety. Byl kontakt. Já jsem se tady healoval. Raketa mi raidovat dvere. Kde co? To tenhle střed. Jo, to je ono, jo, to je ono. Ještě tady. No čak, ale... Dávaj si bachnout ty garáži. Jaha, tak já to bubucha spíš. Tady je nějaká bedna. Jo, to je bohu brácho. Ještě, že mluví. Asi vypínám tohle vošt. Tak, ty. Děcko, co umí jenom to? Respawnovat loot a koukat se na stream, jak by nic dokázal. No. A je tureta, tam je workbench, takže to budou tady za tímhle. Já hodím tři rakety sem, jo. Oni jsou tady, Edgefire, oni jsou tady. Kde? Tady. Kde jsou? Tady mluvám, někde dole. Teď jo, tady, to jsou ty garážovky, tam je ty dvoje vlevo. OK. Tam je ty dvoje garážovky vlevo. Já hodím ty, hodím tamhle tři rakety, jo, tamhle, OK. No, je za mě. Někde venku doběhá. Oh, 50 lidí, what the fuck? Automáč, dead. PC, druhý workbench. Čekaj, ale už tam celkom jako nudí. Čekaj, tam nikdo asi je. To je... Tam je tureta? Je tam tureta, no. Já jsem to vystřílel. Já ji zničím, já mu mám zapalnou ještě v bázi. No tak dávaj, makaj, rychle. Nebo... Jo, jsou tady bedny, to dřevo jste tam nechali vy? Jo, to... nemám ty... Došly mi rakety, já mám jenom dvě rakety. Měli jsme si všechny ty rakety. Kukone, pojď mě busnout. Já jsem nejdeme, já jsem nevěděl, kde toto rejdi. Potar. Betonky. Karamel to je, je dead. Jo, tady ten háko, jak jde. Pojď mě busnout, pojď mě busnout, pojď mě busnout. Jdu. Aha, to byl Trza. Já sorry, Kukuna. No, to je zase ještě.
Tak ho tam asi na tu rejtu, to. Já keď sa na vás kúkam, to je komédia. No je to komédie. Je to pomalé, kurva, však. Je to pomalý, protože jsme nezažili věci, vole. To je jak ty gunpowder. Já to říkám celou dobu, že prostě Edge neumí stíhnout, když lidi vole, že jsme se raketovi zastříš to dobro, co tam nečekáš půl hodinu, to rozhodeš. Dáme anal. Dám tvoji mamku. No tady když ty zařvete, jeden přes druhého, tak to jsou lidi úplně dobře, víš co. A hlavně když vidíme ve třech, tak je úplně klid. A když nás je tady prostě 6 vole nebo kolik, tak zase to úplně nahoře. Chyba, ty já jsem. Už to je něco? Jo, když jsme už vevnitř, jenomže mě dochází jako... Chybí rakety. No chybí rakety, protože jsme chtěli vzít všechny. Ale ne, vezmu 18. Jedno. Jako... Já jsem byl úplně v tom, že se jde raidovat totálně něco jiné, než jste mali plán raidovat. Nikoli, musíš tam pak skočit, protože máme žebříky, co? To je taky dobrý, takže jako nedostaneš se nahoru, kvůli tomu. Jde se mnou někdo pro ty vyjebané rakety. Ne, já to hodím. Ty máš, ne, počkej, ty nemáš žebříky vlastně. Toto je zlý sen. No já tam hodím, co, já to kvůli... Ale tam to ještě odpálím na ty garáž, to vyzvěděl. Lidio, to je C-čko a dvě, C-čko a rakety? Je rozbitá, čo je. C-čko a raketa? Oni dolů? Počkej, já tam hodím C-čko a raketu, jo? Pozor, goli. Tam, kam to hazíš? A ty garáž dory. Už vás tam někdo nekryje, jo? Jap. Hej, tady je... Hej, jděte tam někdo jiný, to kryjte. Mezi tím. Kryjte zade. Kolik tam má, goli? Dobře, je rozbitý, ne? Kolik ty garáž 160. No tak to jsou, to je jedna raketa. Jo, mají tady 3 sečle. Hej, tak můžu to házet sečle. Tak jo, tak tam házíš. Naházej tam sečle. Naházej tam sečle. Hoď tam ty sečle. Dobře. To mrtvý, jo. Pozor, pokne to. Ne, do píče. Jsem koupil. To je jedno. Tam jsem si lehl. Potom velký ňoma, pak to ukážu. Viděl jsem. Když se kouká na stream a vidí, že dva já už backup do desky, tak jasně, že to bude vybíhat. Čak jo, ale aj odzadu tma může jít někdo. Může to jít. Tady mají jenom spacáky. Hej, jdu dolů, jo? Goli za tebou, jo? Vidíš i odzadu, od raid desky. Hej, oni to přesně někam jinam, ať fair. Chodí tvůj garáž do ru. A nebo do... Koska, toho jsem nikdy o tobě neřekl, že si givuješ nebo něco takového. To tady se oni ptali, já jsem říkal, že ne. Takhle, do toho... Já čau. Jo, dobrý. Pozor. Můžeš to střílet i do těch zadních garáž dorů. To je jedno už. Jo, to má velké explozivní dny. Hej, pojď se někdo ven. Proč? A já se pak musím vyhýlovat. Jsi zadní, tady uspírá vrata. Je taškem něco vidět. Bedný. Ještě vlevo bych to bouknul, to má dvě. Další bedny. Má to starý. Super, tady byl. A oni to asi pak... Tady tam přibíhá. Černý jsem rukovej, kdyby nestřelil někdo vyvalit našeho gíru. Byli dva, ne? Vy se zabili iba jednoho. No někdo měl střelil našeho gíru. Jseš dead? Já ležím, ještě nejsem full dead, ale co tam ležím. Co na druhé straně basecu, přesně tam u jejich brány, tak tam je. Dva, tři tam jste. Máte problém. Všechno je base. Pan Aben na dřeva. Wolf. Je tam gol, když vyběhneš ven, jakoby, jak se to probombilo a běhneš doleva, tak tam je. Tak jste nechal co dělat. Pecí? No, už jsem mrtvý. Dostal hlavu. Je za pecem, ano. Jakoby ubrání. Jsem já. Aha, do píče, vole, tak já. Když se tam máte pojít, já to je tři. Ono se to těžko hlídá, když je tma, hej, fakt. No. Chápu. Ještě, že oni můžou běhat ven. Dal by se tady tři týpky. My jsme tu turetu měli dát tam k tomu, vole. Do piče, ale vole, já tady
Nevím. Zabil jsem je v oba. 10 sekund a přiběhnu. Peším do base. Base. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been.